Unikátní městský projekt, který kompletně změní ducha tohoto místa. Zdravím, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o těch nejzajímavějších věcech a místech v Praze. Proto budeme rádi, když dáte našemu kanálu odběr. Děkujeme. Dnes jsme se vydali do Vysočan, kde se odvážná radnice rozhodla, že jen tak nebude přihlížet, co developeři chystají postavit, ale sama rozhodne, co kde bude stát. V Praze se zatím žádná z radnic k takovému kroku neodvážila. O co se jedná? Jsme v centru Vysočan u Auto Areny, kde je poměrně rozsáhlý areál, starý hal a objektů po bývalé ČKD. Vlastní ho soukromé subjekty, které plánují areál prodat, a Praha 9 se rozhodla, že se o koupi bude ucházet. Na tomto místě pak radnice změní územní plán a zařídí všechny potřebná povolení. Pozemky následně rozparceluje a prodá soukromým developerům. Tímto krokem hodnota areálu zásadně vzroste, radnice na celé věci vydělá a hlavně bude moci jako přímý vlastník pozemku ovlivnit, co na místě a v jeho okolí vznikne. Je to docela odvážný. Co myslíte? Napište mi to do komentářů pod videem. Jen dodávám, že se radnice inspirovala u německého Hamburku, kde se postupovalo stejně a na místě bývalého přístavu stojí nyní moderní čtvrť Hafen City. Radnice už připravila územní studii, která odhaluje budoucí podobu tohoto místa. Centrem nové čtvrti bude náměstí Emila Kolbena. Kolem náměstí budou stát převážně bytové domy, ale i kanceláře a obchody. Počítá se také s vybudováním nové školy. Podle architekta Jiřího Řezáka, kterého si město najalo, by se mělo jednat o čtvrť krátkých vzdáleností. To znamená, že do 15 minut chůze by lidé měli mít k dispozici pracovní místa, školy, školky, lékaře, ale také odpočinek a zábavu. Celkem má na pozemcích vzniknout bydlení pro více než 7 000 lidí. Proměnit se má také stanice metra B Českomoravská, odkud přichází většina návštěvníků Auto Areny a která nyní nevypadá vůbec hezky. Připravuje se modernizace stanice metra a přilehlé autobusové nádraží se přemístí na vhodnější místo. To, že se do budoucna jedná o lukrativní místo, dokládá, že se zde nedávno dostavil exkluzivní čtyřhvězdičkový Stages Hotel nebo kancelářský komplex Harfa Business Center. Vysočany ale pro návštěvníky a obyvatele to nabízejí mnohem více. Co by kamenem dohodil, je park pod Viní, který je mezi místními oblíbený, ať už jen tak na procházku nebo na posezení s přáteli. Park je poměrně členitý a je zde celá řada zajímavých prvků. Třeba tento dubový kmen, otočený kořeny vzhůru, amfiteátr, altán nebo malá jezírka. A pokud se sem vydáte, doporučujeme také keltské hradiště s chodbami, tunelem a vyhlídkou. Kolem parku teče říčka Rokytka, podél které je nádherná cyklostezka. Shodou okolností mám ve Vysočanech exkluzivní 2KK na prodej. Pojďme se na něj společně podívat. Tento byt je ve třetím patře novostavby Rezidence u radnice. Má dvě krásné místnosti orientované na východ a sever. V bytě si budete užívat řadu nadstandardních prvků. Byt má podlahové vytápění a regulaci tepla v každé místnosti. Kuchyňská linka je kompletně vybavena vestavěnými spotřebiči. Na chodbě a v ložnici jsou obří vestavěné skříně. V bytě je zabezpečovací systém. A to nejlepší nakonec. Byt má svůj sklep a uzamykatelnou garáž. Líbí se vám? Podrobnosti najdete dole v popisku pod videem. A pokud byste chtěli prohlídku, neváhejte a zavolejte. Tak co říkáte na budoucí podobu Vysočan? Napište mi to dolů do komentářů. Za mě má toto místo šanci se stát podobně oblíbenou čtvrtí, jako je například Karlín nebo Hlošovice. A pokud se vám líbilo toto video, mrkněte se na nějaké další. Třeba o tom, jak se změní nedaleký Rohanský ostrov. Odkaz na něj naleznete dole v popisku pod videem. Každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když dáte našemu kanálu odběr. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.